Ahoj, já vás tady vítám. Ahoj, já vás taky zdravím. A dneska se podíváme na to, jak rodičovství změnilo náš vztah. Pojďme rovnou na to. Hnedka na začátek se chci omluvit za svůj hlas, jsem trošku indisponován, takže tady budete mít trochu rockový koncert. Tohle video je pro všechny mámy a táty, který mají pocit, že jsou v tom sami. Stejně jako jsme ten pocit měli my před 5 lety, co jsme se stali rodiči. A tohle je možná věc, kterou o nás vůbec nevíte, že je to takový tajemství, který my moc na sociálních sítích nezdílíme. Ale máme v tuhle chvíli vlastně skoro 5letou dceru. Přesně tak. A tohle to je celkem 7 věcí, které s námi zamávaly v rodičovství. První věc, rozdílný role. Máma a táta. 2 role, které přirozeně řadíme k sobě, ale my měli pocit, že snad poprvé v životě to každý vidíme úplně jinak. Jaká je tvoje zkušenost s rozdílnými rolemi, máma a táta? Já vnímám, že to vlastně byla první fáze našeho vztahu, kdy nás něco začalo rozdělovat. Vlastně do té doby my jsme budovali všechno společně. Chtěli jsme být pořád spolu a mohli jsme být pořád spolu. A vlastně těma rozdílnýma rolama mámy a táty se stalo to, že ty jsi vlastně začala víc pečovat toto dítě a já začala zajišťovat jakoby chod té rodiny, co se týče financí. Prostě ty jsi byla na mateřský a já v práci. Přesně. A díky té rozdílnosti táty a mámy my jsme vlastně začali zažívat odloučení. Jo. A to je taková vlastně moje zkušenost prvotní s tím, když se někdo stane nebo začne stávat rodičem. Vlastně rodičovství byla první velká věc, která se nám v životě dělá, kterou jsme každý vnímali úplně jinak. To říkáš A skvěle. nemohli jsme najít společný pohled na tu věc, protože úplně poprvé naše role byly totálně odlišný, naše zapojení bylo totálně odlišný, naše životy byly úplně odlišný. Vlastně to popisuješ úplně skvěle, protože já jsem žil úplně jiný život než ty v tu chvíli. A ty jsi měla úplně vlastně jiný zážitky s tím dítětem, že? S naší dcerkou. Než ty. Než A já. ty jsi zase měl práci, mohl si chodit za dospělýma lidma, mohl si chodit s kamarádama ven a tak dále. Hlavní pocit, který u mě přetrvával, bylo já nemůžu a ty jo. Protože vlastně ty naše role byly tak odlišný, že já jsem měla pocit, že já spoustu věcí nemůžu, ale ty vlastně můžeš, protože ty máš taky dítě, stejně jako já, ale tvoje tělo se vůbec nezměnilo. Ty nemusíš být každý 2 hodiny kojit prostě doma. Tebe to dítě v podstatě nevyžaduje. Ty můžeš spát celou noc. A já ne. A byla jsem vlastně v obrovský bezmoci a vnímala jsem tam obrovskou nespravedlnost, protože to rozhodnutí jsme udělali my oba. Tak proč vlastně jsem na tom bitá víc já? A že vlastně ty si vyžíráš mnohem víc tu zodpovědnost z tvýho pohledu v tu chvíli, než já. Že na tebe to mělo mnohem jakoby zásadnější důsledky, než na mě. Že já jsem vlastně si ten život mohl žít dál jako předtím. Zatímco ty, ne. Já si pamatuju úplně na ten pocit, kdy jsem ti vyloženě záviděla, že si jenom tak někam jdeš. A pořád jako máš sám sebe a prostě můžeš někam jít a nikdo nepozná, že máš dítě. Vlastně. Můžeš úplně jít nakupovat nebo jít, já nevím, s klukama někam ven nebo jít i do té práce a není to na tobě vůbec vidět, kdežto na mě vlastně jo. Nebo jenom to, že se můžu prostě vyspat, protože jdu zítra do práce, že jo. Jo, přesně tak. A já jsem si uvědomila, nebo to, co mi pomohlo s těma rozdílnýma rolema, které jsme my v tu chvíli vnímali, bylo uvědomit si, že ani na mě nikdo nemusí poznat, že mám dítě. Ale chci to. Rozveď to maličko víc ještě. Ve smyslu toho, že i já opravdu můžu začít chodit do práce a to dítě může hlídat někdo jiný, možná nějaká chůva, nebo já nevím kdo, prostě vlastně ho někomu dát, ať se stará místo mě. Ani já nemusím k němu noci vstávat, můžu ho nechat vybrečet v postýlce, nebo můžu přestat kojit a dát mu prostě nějaký Nutrilon nebo něco takového. Nemusím k ní vlastně v noci vstávat, nemusím jí nosit, chovat, nemusím jí nosit všude sebou. Můžu odejít kam chci a vlastně to dítě nechat někomu jinému. Takže ale vlastně chci si nést důsledky tohohle svýho rozhodnutí. Protože já jsem vnímala, že nemůžu, jako bych vlastně byla spoutaná, zavřená někde v kleci. Ale pomohlo mi uvědomit si, že jo, ty můžeš, ale tohle fakt nechceš. Nechceš si nést následky toho, pro co by ses rozhodla, když bys to udělala jinak. Ty jsi popisovala, že jsi vlastně byla v roli bezmoci, když jsme byli vlastně v začátcích toho rodičovství.
Takže to by vlastně jako pomohlo si uvědomit, že si to dobrovolně vybíráš. To, že vlastně máš život matky. Teďka v tu chvíli. Jo. A v tu chvíli, kdy já jsem se dostala z té bezmoci, takový ty role oběti, prostě ty životní situace, že já za to nemůžu, že to mělo větší dopad na mě a je to nespravedlivý, že to mělo větší dopad na mě, tak jsem proti té situaci přestala bojovat. Přestala jsem bojovat proti tobě, přestala jsem bojovat proti tomu, že ty ses nezměnil, že pořád vypadáš stejně, že můžeš spát celou noc. Ale začala jsem s tím pracovat. A začali jsme s tím vlastně i pracovat v tom našem vztahu. A třeba pomohlo to, že já jsem tě za to neobvinovala, i k tomu, že ty jsi mi byl schopný dát větší podporu. Protože vlastně pro mě bylo hrozně těžký vůbec jako do té práce odcházet. Já jsem chtěl být s váma, protože jsem viděl, že odcházím od nešťastné ženy a chtěl jsem být pro vás tou podporou. A já jsem věděl, že tam být nemůžu. A vlastně ve chvíli, kdy ty jsi vlastně záviděla, vyčítala, cítila se bezmocně, to všechno jako jsem já z toho cítil, jak jsi to komunikovala, tak pro mě vlastně ta moje pozice byla strašně jako schazovaná. Já jsem se necítil v roli toho, dejme tomu táty, nebo toho, dejme tomu manžela, jako platný, nebo chtěnej vlastně. A o to víc třeba ofenzivně potom člověk reaguje na to, když někdo tu jeho roli zpochybňuje, když se v tom sám vlastně necítí dobře. A o to k většímu nedorozumění vlastně potom začalo mezi náma docházet, nebo by mohlo začít docházet do té doby, než my jsme to vlastně změnili. A přijmuli tu situaci tak, jak je a přestali proti tomu bojovat a začali s tím pracovat. A to se dostáváme přímo k druhému bodu a to je vlastně stav, kdy ani jeden nebyl ochotnej nebo ani schopnej porozumět vzájemně svým rolím, kterým jsme. A tím pádem jsme si nebyli schopni dát podporu. Druhým bodem je teda přesně míra podpory. Nechápu tebe a ty nechápeš mě. A oba jsme příliš nepochopení na to, abychom chtěli chápat toho druhého. To je přesně to, co jsem popisoval. Jo, že já jsem chodil do práce, ale ty jsi mě absolutně nechápala, jenom mi záviděla v podstatě. Jo. A já jsem zase nechápal tebe, že jsi v klidu doma. Nikam nemusíš odcházet. Nemáš téměř žádnou zodpovědnost, jenom... Jako to je přesně ono, jo, to je ten tvůj pohled, jo, ty prostě jdeš do té práce, musíš se tam nějak snažit, musíš tam něco dělat, jsi vystavený nekomfortním situacím a vlastně máš pocit, že ty jsi jenom doma. Ty můžeš být jako úplně v klidu, teď ty tady můžeš jít na procházku s kočárkem a pak se zase jako vrátit domů a vlastně jsi úplně v pohodě a nemusíš nic. Za stolik se toho po tobě nechce, že? Přesně tak, no. A ta moje zkušenost s nepochopením byla ohromná a myslím si, že trvalo podle mě tak rok té rodičovský dovolený, než my jsme se pochopili. A úplně vím přesně ten moment, kdy se to stalo a stalo se to v době, kdy my jsme se na té rodičovské poruce začali střídat. S tím, že jsem já na jeden den v týdnu začala chodit do práce a ty si chodil do práce na 3 dny v týdnu a zbytek jsme byli spolu. Protože to, co popisuješ, tak pro nás bylo vlastně jako klíčové řešení, že jsme si dali vzájemně ochutnat tu druhou roli. Jo, protože hlavní pocit, který provázel tohleto období, kdy my jsme se nechápali vzájemně a nedokázali se podpořit, byl pocit, že ty nemáš tu zkušenost. Obou straně. Vlastně a ta výčitka, ty vůbec nevíš, jaký to je. A najednou pro tebe bylo těžké odcházet ráno do té práce. Přesně. A pro mě bylo těžké tam zůstávat. A nebo z té práce odpoledne přijít a vlastně mít doma takovou tu druhou směnu. Jo, ve formě toho, že já se ani neodpočnu a hnedka už jsem zapojená do toho zápřahu. Jo, přesně Jo, a teď vlastně ani nemáš chvíli na to si jako vydechnout. Ale zároveň to pro mě byla i pozitivní zkušenost v tom, že člověk se obleče, ustrojí, něco někde dělá, zažívá třeba nějaký úspěchy, daří se mu, má pocit, že je a že má v životě navíc, než na to jenom vyměňovat plenky, což je jako super po tom roce. Kdyby ale nebyla tahle ta možnost se střídat na té mateřský, nebo kdybychom to vlastně chtěli řešit ještě dřív a nebýt ten rok jako nevyslyšený, tak bych doporučila, že právě to, že já nemám tu zkušenost, mě motivuje k tomu, věřit tomu, to, co ty mi říkáš. Protože naším problémem bylo, že ty jsi neměl tu zkušenost, jaký to je být doma s tím dítětem a nevěřil jsi tomu, že je to těžký. Jako vůbec prostě a nevěřil jsi tomu. Vzájemně jsme se zpochybňovali, ty svoje role. A ty jsi zase přišel a řekl, jsi unavený z práce a unavený z práce?
Jako proč? Nebo jako víš, jako, že vlastně nevěříš tomu, co ti ten druhý říká, protože nemáš tu zkušenost. Ale správně by to mělo být tak, že o to víc se ti snažím věřit. Protože já právě nevím, jaký to je u tebe. Já jsem to nikdy nezažila, já jsem nebyla nikdy chlap, který má doma ženu s dítětem a ty jsi nikdy nebyl máma, od který chlap odchází pryč do práce. Ale prostě já vnímám, že v našem vztahu bylo klíčový, že jsme vždycky, když přišel takovejhle jako bod, kdy jsme byli fakt v prdeli, takže jsme šli a udělali jsme prostě totální jako change. Jakože jsme řekli, aha, tak teď jsme si popsali problém, který máme, pojďme to změnit. Jo. Jako zásadně změnit. Jo. A ta změna byla třeba to, že jsme se na té rodičovské začali střídat. Jo. Jo. Třetí věc, která s náma zamávala v rodičovství, je čas pro nás dva, je sobectví. Tolik toužíš potom být chvíli jenom spolu a když se to děje, tak máš vlastně v tu chvíli pocit, že je to špatně. Já vnímám, že jako když třeba usla naše dcerka, tak jsme měli čas pro sebe a já jsem vnímal, jako, že si to nemůžeme užít jako spolu někde sednout na gauč. Protože z toho dne prostě byl takovej dluh, všude špinavý nádobí třeba, jo, že ještě dát pračku a připravit se na zítra do práce a vlastně jsem si ani nechtěl dovolit být s tebou. Jo. A že to vlastně... si myslím, že byla jakoby obrovská chyba, protože nádobí a pračka počká, ale prostě ten váš vztah ne. Nebo ten náš vztah prostě ne. Zdánlivě počká. Jo. V krátkodobém horizontu toho, že se mi naplňuje prádelní koš, versus v dlouhodobém horizontu, kdy ten vztah prostě začne natolik trpět, že už ti ten opak ujede a už ti nejde vrátit zpátky. Já jsem třeba v tomhle vnímala jako i obrovský jako nátlak od společnosti, protože jsem žila v nějaké jako pocitu, že když vy dva teda zůstanete sami, tak ale si máte prohlížet ty fotky toho vašeho dítěte a nemáte se bavit o něčem jiném a musí se vám jako stýskat, jo, jako ne, že si jako odejdete a když to dítě poprvé dáte na hlídání, tak vy jako musíte být nervózní. Jo, ne, že si to půjdete jako užít do kavárny, ne, vy musíte být nervózní, zaparkovaný v tom autě před tím, kde je to dítě na hlídání a prostě jako čekat a nervovat se a musí se vám stýskat. A vlastně já jsem tenhle pocit jako nikdy neměla. Já jsem vždycky tu dceru dávala na hlídání k tomu člověku, kterému jsem 100% věřila. Věřila jsem i jí, že to zvládne a dělala jsem to v dobu, kdy jsem si byla jistá, že to zvládne. A dělala jsi to ráda. A dělala jsem to ráda. A měla jsem z toho radost. A jo, těšila jsem se na ní, ale nikdy jsem neměla takový to, že si musíme prohlížet spolu ty fotky, nebo že nemáme jiný téma k rozhovoru a musíme se jakoby o tom bavit. To, co popisuješ, tak mně přijde, že ještě zásadní problém, kdy vlastně ta role mámy a táty tě naprosto pohltí a ty nemáš žádnou jinou roli. Že ve chvíli, kdy jsi jako společně s tím partnerem, tak jste vedle sebe jenom jako máma a táta. A už tam chybí ten element partner a partnerka. Jo, přesně tak. Takže hlavní pocit, který prováděl tenhle ten bod, byl rozhodně stud. Za mě. Styděla jsem se za to, jaká jsem máma, jak to mám, že nejsem závislá na tom dítěti a že si vlastně vůbec dovoluju být někdy něco jiného než máma. A co mi strašně pomohlo, je srovnat si ty priority, to, co jsi říkal přesně ty, a uvědomit si, že opravdu to, co v životě máme, stojí z velké části na našem vztahu. Že i vlastně jako to dítě je důsledek toho našeho vztahu. Jo, naše bydlení, tvoje práce, všechno. Naše dítě, prostě jako všechno. Vlastně to dítě by trpělo mnohem víc, když by ten vztah byl narušený, nebo když by skončil, než když se krátkodobě zaměřuju na něco jiného než na to dítě v tu chvíli. Takže možná víc sobecký je paradoxně věnovat se pračce a dbát na to, ať je doma čistá podlaha, ze který by se dalo jíst, než udělat si ten čas na sebe jako rodiče. Vlastně, možná to bude hodně kontroverzní, co teďka řeknu, ale je nezodpovědný a sobecký být 100% času máma a táta. Protože vlastně to má negativní vliv na ten vztah. A my někdy z těch rolí musíme vykročit, abychom vlastně udržovali při životě ten vztah, který jsme vybudovali. Což se dostáváme k čtvrtému bodu a to je růst a vývoj vztahu. Já jsem měla takový jako pocit, že game over, teď už jedeme na ostro. A náš vztah po tom, co jsme se stali rodiči, jsem začala vnímat jako tak a teď už to není jenom o nás dvou. Teď už, jestli to bude na prd, jestli to bude toxický, jestli to bude nevyhovující, jestli já tady budu aplikovat nějaký svoje blbý vztahový vzorce, který mám,
tak už sakra ovlivňuju jinýho člověka, jinou lidskou bytost, která prostě se z toho možná bude celý život dostávat. Jestli já něco teďka nezměním. A ten pocit z toho byl jako vlastně respekt. A tohle bych třeba řekla, že vnímám teďka jako pozitivně, když se na to zpětně podívám. Takový, ať tady neříkáme jenom plný šílenosti, tak vlastně, že mě to otevřelo strašně oči v tom, jak já mluvím, jak s tebou komunikuju, jak se já chovám z toho vztahu. Vlastně byla to doba, kdy jsme na našem vztahu opravdu začali pracovat. I sami hodně na sobě, kdy jsme se za ten svět začali dívat jinak, protože jsme to nechtěli předávat dál. Jakože to dítě je prostě takovej tvoje zrcadlo, takový trigger, kdy ti to cinká, jakože aha, tak potřebuji něco přehodnotit v tom životě, co jsem jako doposud dělal nějakým způsobem, který je nevyhovující a nechci ho předávat dál, takže určitá míra nějaký zodpovědnosti, že jo? Jo. A já jsem si tenkrát jako řekla, že vlastně tu budoucnost neznáme, ale můžeme udělat maximum v přítomnosti a přestat ten vztah vnímat jako nějakou samozřejmost, protože to jsem vnímala jako chybu, když jsme to na začátku dělali, že jo, ten vztah jako počkáte, samozřejmost, jasně, že my dva jsme spolu máme dítě, ale vlastně jsem si uvědomila, teď ono to vlastně může kdykoliv skončit, když tomu vztahu nebudeme věnovat pozornost. Já na druhou stranu, k tomu mám ještě takový protipol, který mi vlastně jako třeba pomáhal v těch těžších chvílích, že když přišlo do toho vztahu dítě, tak já jsem si vlastně v tu chvíli řekl, že ten vztah už nikdy neskončí. Že se může jenom transformovat, protože tam je ten spojující prvek, to dítě, a že i když bychom se my dva rozešli, tak furt spolu musíme udržovat nějaký vztah. A to jsi řekl moc hezky, protože tohle si myslím, že byl taky jako hnací motor. Jo? Že vlastně radši s tebou budu udržovat vztah jako tvoje partnerka, než jako tvoje bývalá manželka, se který, když máme spolu jako společné dítě. Vlastně. Jo, jakože pro mě vyloženě, když jsme tam fakt měli těžké chvíle v tom vztahu, tak tohle to bylo vlastně taková jako motivace, nebo takový to zrnko prostě písku, který převáží tu váhu, jako. Přesně tak, souhlasím, to jsi řekl moc hezky. A další 3 tipy pro vás máme připravený na Hero, kde budeme i trochu víc osobnější a sdílet ještě víc náš příběh. Takže pokud vás to zajímá, tak se rádi uvidíme tam, jinak tohle to je pro tohle YouTube video všechno. Doufáme, že třeba je tady nějaká máma nebo táta, který mi to pomohlo. A nebo budoucí rodiče, kteří třeba cítí společenský nátlak. A my se těšíme u dalšího videa. Tak ahoj. Ahoj.